má na sobě Alexandra Stránská. A poslední, kdo zbývá, je s číslem 12 Berenika ze stáje Tannaberg na Šumavě s Lucí Fialovou v sedle. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl sedmý doskyk dnešního programu cena pedoku. Handicap čtvrté kategorie na 1600 metrů odstartován. Po startu jde do vedení Diamonte, ale vpředu jsou také Angelic Beauty a Hofer Girl. Teď je to Hofer Girl s Diamontem vpředu. Hofer Girl se nakonec ujímá vedení Diamonte druhý. Angelic Beauty na třetí pozici. Dále pak čtvrtý Lucas Warrior, pátá Rebel Darnut na šesté příčce. Je tam ve středu pole Fulmina Luna společně s Lasomerou a Taraverou. Za nimi pak následují Derniera s Silver Triggerem. A v zadní části pole začínají doskyk Lysian Argent a Sheikh Erbuty. Kilometr do cíle, koně nabíhají do lahoviského oblouku, zavedení Hofer Girl s Vendulou Korečkovou na druhé pozici, se jí drží Diamonte s Janem Wernerem, průběžně třetí, je tam potom Angelic Beauty, na čtvrté pozici je sleduje Fulmina Luna, dále pak za ním na páté příčce Lucas Warrior, šestá je Rebel Darnut, na sedmé pozici potom Taravera, na osmé následuje Berenika, v zadní části pole za ní Lasomera, Derniera, Sheikh Erbuty, Silver Trigger a Lysian Argent. Koně budou točit do cílové roviny do závěrečné šestistovky ceny pedoku sedmé položky dnešního programu. V čele dostihu stále středem dráhy Hofer Girl, vnitřnější stopou je tam Diamonte, Diamonte se teď dostává dopředu. Třetí změšku Fulmina Luna. Posledních 400 metrů do cíle Diamonte na vedoucí pozici. Hofer Girl drží druhou příčku, Fulmina Luna se ale nemůže odpoutat. Naopak je tam ve vnitřní stopě Lucas Warrior. Posledních 300 metrů do cíle stále Diamonte vede před Hofer Girl. Teď Jiří Chaloupka nachází Fulmina Lunovi prostor, ale stále je před ním i třetí Lucas Warrior. Další pak finišují z vnějšku Berenika s Taraverou. Nicméně posledních 100 metrů a stále Diamont vpředu před dvojicí Hofer Girl a Lucas Warrior. Diamonte brání první vítězství v kariéře a brání ho úspěšně. Diamonte vítězí. Na druhém místě Hofer Girl, na třetím potom Lucas Warrior, čtvrtá zřejmě Taravera a pátý pravděpodobně Lysian Argent a nebo Berenika, tam to bylo těsné. Viděli jsme dnešní předposlední sedmý dostih, ve kterém zatím neoficiálně zvítězil kůň číslo 4 Diamonte s žokejem Janem Wernerem a pro reprezentanta stáje doktorky Vinesleníkové je to první vítězství kariéry. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli sedmého dostihu.